Jako téma svojí semestrální práce jsem si vybral trebušet, The Superior Siege Weapon. Pro výrobu retuše jsem použil tyto dva obrázky stejného trebušetu, hrad Karlštejn, tohoto vojáka, kterému byl smazán vodoznak a vložen můj obličej, a pár dalších drobností. Vše jsem vyřízl a složil do sebe, dotvořil pozadí, kde bylo třeba, a zde můžete vidět výsledek. Pro vektorový trebušet jsem zvolil tento obrázek jako vzor, neboť předchozí byl příliš komplikovaný a vektory nejsou moje silná stránka. Zde vidíte tři výsledné kresby. Pro 3D model jsem použil stejnou předlohu jako u vektoru. Trebušet je částečně sestaven jen z roztažených kostek a složitější části byly vymodelovány ručně. Nasvícen je HDR obrázkem prostředí a materiály pochází z Blender Kit Online Asset Library. S prezentací jsem si, jak je vidět, celkem vyhrál, neboť grafika je mým koníčkem. K výrobě práce jsem použil programy Adobe Photoshop, Illustrator a After Effects, především kvůli mé existující praxi s nimi, a také Blender, který jsem viděl poprvé, ale i hned jsem si ho zamiloval. No a tolik k mé semestrální práci. Loučím se a přeji příjemné vánoční svátky.